Oh, pojď! Nekecej! Viděli jste toho Megaminiona? Já vím, že vám chyběly ty otvíračky. Za tohle parádní intro bych chtěl moc poděkovat Ilsekovi, jeho kanál máte na kartě a v popisku, tak se nezapomeňte mrknout a my jdeme na video. Zdravím všechny, moje jméno je Geva, vítám u dalšího videa, tentokrát tady máme po nějaký době, vlastně po pár dnech, další Royálko a dneska si otevřeme tadyhle ty všechny parádní, no to už tak parádní není tenhle Grand Challenge, ale dneska si teda otevřeme všechny tyhle ty čestky a především si zahrajeme Grand Challenge s tím, že si s vámi potřebuji i vážně popovídat. Mimochodem, pan Stativ zdraví, když jsme u toho zdravení, tak napíšu, ať pozdraví i tady v klanu. Šup. Jak je zvykem. Tak, rovnou nebudu to okecávat, rovnou to otevřeme s tím, že Magical Chestu zaplatím za gemy, jelikož prachatý youtuber si koupil offer, kde měl 6,5 tisíce gemů, tak proč to nevyužít, že? Takže, začneme free chestkama, měly by být dvě, ano, výborně. Tady nic, to je typický, že? Gold čestky, krávoviny, to ani ten epic tady nepadne, jak to tak vypadá. Ano, nedávno mi padla legenda z gold čestky, ale to bylo poprvé a zřejmě i naposled, tak se na to koukám. Potom tady mám Grand Challenge, kterou jsem zkoušel xkrát a moc to jako nevyšlo, no, otevřem si tu čestku. V Grand Challenge se mi to líbí, tam ty čestky za něco stojí, no jako poslední. Dám první klan čestku nebo Magical čestu? Já dám první klan čestku teda, já ji dám prvně, protože vidím, že to tady všichni do chatu živě píšete, i když tady to video vůbec není živě. Co prosím? Jo, takže epiky jenom, bohužel, tři tornáda, tak doufám, že se poštěstí v Magical čestce. Čtyři golemové, ale jako jo, golemové jsou dobrý, doufám, že naplníme crown chestku, pravděpodobně ano. A uvidíme, co se bude, co to půjde, nechci tohle video mít opravdu dlouhý, i když vím, že vy rádi, ale případně si to rozdělíme na víc části, dneska ani nemám moc času, takže se omlouvám, bylo to narychlo. Zdraví David a my teda vstupujeme do Grand Challenge. A jaký deck? Já nechci být za noob, co hraje Sláva deckem, zkusíme tadyhle scénu, ok, zkusíme Princess Tornado, Knight, Hog Rider Rocket, Skeleton, Ice Spirit, Zap deck. Vypadá to zajímavě. Škoda, že tyhle decky nemůžu pojmenovat, měl bych se to naučit. Měl bych začít taky správně komentovat ty videa, ať to o něčem je, ne? Zapl? Mám připravený? No, tak ten bude k ničemu. Hog Rider 3 rány. Yes. Distraktneme tady Baby Dragona, dobrý, už jsem se bál, že půjde na towerku. No a počkáme, ale ne. Do prdele. Dámy a pánové, Night Witchka je oficiálně. Jak jsem vám říkal, že si s váma chci ještě o něčem popovídat, tak Night Witchka je přesně to téma, o kterém s vámi chci mluvit. Dámy a pánové, Night Witch Challenge jsem zkusil asi čtyřikrát, z toho se mi povedla asi tak. Povedla asi tak nulakrát, jo. Čtyřikrát, možná i pětkrát, dal jsem do toho fakt sakra hodně gemů. A dámy a pánové, Night Witchku má až nějak moc hodně lidí a ta Night Witchka, co jsem se díval na videa od Molta a takhle, tak říkali ještě, když ta Witchka nebyla úplně ve hře, tak říkali, že si myslí, že ta Witchka úplně nezmění hru. To byly dřívější předpoklady. Že ta Night Witchka nebude až tak jako nebezpečná, no tak tohle se fakt povedlo. Ty vole. Tak lidi začali hrát prosím pěkně Night Witch Golem decky. A to je nejhorší věc, kterou znám. To se nedá ubránit prostě, jakmile se dostane Night Witchka s Golemem dohromady. Do prdele, a už jede dál. A jede. Nemám šanci. Trefa. Super.
Dobrý, tohle se povedlo. A tamhle máme jednu, jeho towerku na jednu ránu. Ne, proč? Teď jsem to mohl zepnout, že jo? Viděli jste toho Mega Miniona? Miluju Nightwitchku. Proč? Proč všichni hrajou s tím golemem? Jdem si spravit chuť další bitvě, jo? Teď to zvládnem. Knight, dobrý. Towerka targetnutá na Knighta. Týpek, který poslal double ice golema, vůbec nevím. To je ale pěkná karta. Tejo, to jsem ještě neviděl. Co to je za kartu? Wow. Ještě, že ty jednoelikový skeletoni dokážou dokonale distraktnout Nightwitchku. Ty netopíři jsou, tyhle jsou, to je podle mě nejrychlejší se pohybující trupa v celý hře, tohle. Mám pocit, že ani regulární minioni tomu nestačí. Podíváme se na rychlost, jakož minioni mají napsanou rychlost v té kartě, že jo, tak tam mají very, very fast, jakože hodně rychlá. Tak to jsem sakra zvědavý, co napsali na Nightwitchce. Ultra fast. Nesmí si to dostat na towerku, dámy a pánové, pokud se vám takováhle věc dostane na towerku, tak je konec. Ty netopíři jsou tak strašně agresivní. Ani upřímně nevím, kdy Nightwitchku přidají do hry, očekávám a tipuju asi tak 2 týdny. A už teďka je to opravdu hodně špatný, ta hra je kompletně zničená. Díky tý Nightwitchce. OK, tak to asi nestihnu. OK. Nice. Heh, on má ten clone spell, že jo? Ne, vyprdni se na to, kámo, vyprdni se na to! Tak na ten clone spell mu prdím. To jsou nervy, páni a dámové, to jsou nervy. Crucifix. OK. Ne, dobrý, uf. To už udefendím, dám je panové 20 vteřin dokonce, připravená raketka na tu jeho Nightwitchku. Nemá šanci, nemá, pojď, nekecej! Úžasný pocit zničit tak debilní kartu, hej, jej. Dobrý, první výhra, dámy a pánové, konečně. Ta Ice Spiritka byla dobrá, dobrý predikt. Říká se tomu, takže jo, když něco odhadnete. OK, další bitva. Už jsem myslel, že se nedočkáme. Další Ichiro. Podrtíme ho jak nikdy, dámy a pánové. Cítím se teďka fakt jakože dobře. Jo, mimochodem, mohl jsem hrát s Slavadekem a věřte mi, že s tím bych 5-6 výher dal úplně v pohodě. Ale chápete, mě pak nebaví čistý komentáře, jaký jsem noob, že hraju jenom s tímhle dekem a chápete. Je to takové složité. Sakra, kdybych měl Lightning v tomhle deku, jako třeba v tom normálním deku, tak bych ho tady fakt jako teďka libo vydal. OK, Exeek, milujeme všichni Exeeka, že? Koukejte ten distract, ten Knight ho úplně distractne, jak nikdy. Doufám, že není brzo poslanej. Dobrý, towerka se chytla akorát na čas. Pecka. Jestli tenhle týpek vytáhne Nightwitchku.
tak mě klepne. Tohle kurně není normální. Tohle kurně není normální. Dámy a panové, 3 bitvy a zatím všichni proti mě měli na jedvičku. Postav si další kolektor, pojď. Sakra. I ty hajzle, tak Hog Rider si dá 1-2 rány maximálně. Jedna, pojď. Druhá je tam určitě taky. Super. Tak, sledujte ten distract. Tady toho vyzáda. Šup, dobrý, jen tak tak. A freeze. Parádička, princeska. Princeska na mostě, já nevím, jak se tomu říká správně, ono to má přímo název, já se snažím být teďka profík, chápete? To se ještě mohl dát ráno. Pošli na jedvičku. Pojď. Aha, yes! A tyhle z ty hajzly jsou dole. Parádička. Olana. To není dobrý. Blbá, blbko, kam se to otočila? Si tady vytáhne golema. Dobrý, taverka zaměřená. No už jsem prosekl k dalšímu. No jen si polož tu najdvičku, já budu první, kdo tě sundá. Kamaráde. Nazdar. Do prdele. Tohle je jasný důkaz toho, jak je ta hra strašně špatně vybalancovaná, nebo jak se tomu sakra říká. Podívejte se na to. 3 útoky a zatím každej proti Nightwitchce. Jenom jeden z těch deků neměl golema. Ta hra je prostě v prdeli. Já tady nemám nic proti, já tady nemám dek proti Nightwitchce. Podíváme se schválně do topu, jestli nesebereme nějaký zajímavý dek. Hele, zkusme to. OK, jsem challenge boy, chápete? Jdem to zkusit. Vylevlený to mám všechno, aspoň na ten tournament max, takže... Dámy a pánové, něco bych dát mohl. Nechme tohle video na 20 minut, myslím si, že to bude ideální čas. To vás nějak tak baví, ty 20 minutový videa. Kolektor vystrčím. Proti raketce, případně, aby mi někdo nesebral i towerku. No, jsem zvědavý, co s tímhle s tím deckem dokážeme. Distract. Wow! Chill, brácho! Tady nemá šanci, já mám fakt dobrý deck. Proti... tady těm potratům. Stavíme další kolektor. OK, jdem agresivně, týpek si tady věří. Předvede mu, co umíme. Doufám, že vytáhne raketku, fireballku, anebo něco na ten kolektor, protože jestli jo, tak jdu 3 muškety. Samozřejmě ví, co hraju, tady ten deck je svět tu známej. Dámy a pánové. Pojď ty hajzle, pojď. Nice. Oh shit, co jsem to provedl, omlouvám se. Překlik jsem se. Vůbec nevím, co se děje v téhle hře teďka. Yes! Ho. Yes. Nemá raket, nemá nic, to by už vytáh dávno. Jdem na 3. Šup.
Vypadá to, že to byl první člověk, který nehrál na jedvičku. A nebo jenom nestihl vytáhnout. Zmetek jeden, jdem se podívat, co jsme, proti čemu jsme hráli tentokrát, ale výhra a podívejte se, jak byla rychlá, výborně. Člověk, který nehrál na jedvičku, díky za tebe. Crown čestku dneska asi otevřu. Doufám v tom. Ještě ty dvě bitvy stihnu. Stihnem. Je super, že máme kolektor hned takhle na začátku. Koupneme ho mezi ty towerky a cokoliv, co teďka přijde, bych sem mohl udefendit, kromě balónu třeba. Trefa! Yes! To vyšlo. Kolektor úplně plný život. To byl výstřel do černý. Jestli má lock, tak mě drbne. Jakože ho hraje teďka každý, by the way. Dobrý, parádička. Co jsme u něj viděli? Skeleton Army? Minera? Splitneme do prčic, tak to jsem mohl... No, tak tady to jedna měla jít na druhou stranu. Takže lávo. Hraje Lava Loon, bohužel. Tak proti tomu se neubráním. Lidi, já to myslím vážně. Tohle je horší, jak Elite Barbaři. Byla doba tornád, executionerů. Hráli se všude. Elite Barbaři, měli je každý v deku. Royal Giant, ten ještě furt se nějak tak hraje. Ale ještě nikdy jsem nezažil něco horšího, než je tohle. Ta nedvička úplně ničí tu hru. To je totálně. Tak to bude bolet, tady ten Lightning. Bolí to. Napište mi do komentáře, čím nejlíp kantrovat na jedvičku, prosím. Se mi chce brečet, jak na to koukám. Stav. Jsem rád za dvě výhry. Když dáte dvě výhry v Grand Challenge, už jste v plusu. OK, co se týče gold a karty. Už jste v plusu. Dámy a pánové, dneska 5 ataků, z toho 3 nightwitchky. Z toho všechny jsem prohrál. Kromě jednoho asi. Já to nebudu počítat. Jsem znechucený, OK. Ani ty kraunky jsem nenazbíral. Já vím, že tohle ze Supercellu nikdo nesleduje, ale stejně nerozumíte mý češtině, ale řeknu vám tohle. Sakra, udělejte něco s tou nightwitchkou. Dámy a pánové, dostali jste se ke konci tohle z toho videa, já doufám, že se vám tohle z toho video líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte napsat komentář, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte přihlásit odběr. Důležitá věc, kdo sleduje, napište hashtag nesnáším nightwitchku. I přesto, že máš rád, tak tam napiš nesnáším nightwitchku. A napište mi do komentáře váš názor na ní. Opravdu, napište mi, jak ji kantrovat a napište mi k tomu váš názor na nightwitchku. Lajkujte si vzájemně komentáře, ať vidím ty nejlepší, pročtu si to. A těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se krásně. A čau.